Zdravím z jižní Etiopie, z vesnice Kulufo, nedaleko města Alaba. Nacházím se právě na místě, kde bude stát nová sbírková škola, postavená díky dárcům, kteří přispívají do sbírky Postavme školu v Africe. Je to místo, které jsme vybrali z celkem pěti, protože jsme vyhodnotili, že zde je ta škola potřeba opravdu nejvíc. Bohužel zatím nestojí a proto se děti musí učit na tomto místě, tady pod tím stromem, jsou tady za mnou. Já jsem moc rád, že tady můžu být a že vám můžu ukázat, kde postavíme novou sbírkovou školu, tak, aby tyto děti mohly chodit do školy, tak jako ty v Čechách, mohly chodit do tříd, které jsou prostorné, světlé, kam nezatýká, kde se můžou učit v pohodě, i když prší, i když je teplo.